Tak čusté lidi, tady jsme znova a natočíme druhý díl z našeho tady světu. Že, Ondro? Jo. Tak, Mám 4 nechtěl, kam mám jít? ale no určitě chodit se tam udělám. Tak dobře. Já natěžím zase uhlí, jo? Jo. A zkusíme najít diamanty nebo něco? Jo. Jako to potřebujeme diamanty. A potom potřebujeme kyblík. A potom se musíme dostat dál. Už se těším, až to, až budeme mít svůj barák. Jo. Což bychom mohli jako udělat další díla. Tento chceme se zaměřit spíš na diamanty. Ale tak, taky lava. No třeba znova je podle nás jako dobrá verze, že? Ondro. Tady máš železo. Já? 4. Teď už jsme se tu skoro všechno to sbírali. Počkej, máš ty torče někde? Hodně je tu. Pojď za mnou. Jo. Ne, za mnou jako jel nahoru. Tak počkej, já už jsem skoro tu. Ne. Tak já tě počkám tady. A tu ty si natrnul. Aha, tu si. To je lava? Mám 5. To měl s tebou. Tam asi uděláme Počkej, tam mám. Dívejte se tu. Dívejte, potom se tu. Dívejte, potom jdeš tak. Potom jdeš tak. Aha, jo. Je taková cestička, aby se dostal nahoru. Já 4 to ještě ne. Počkej. Rozo. Jo. Tak na, máš. Počkej, ještě hodit dolů. A moc vidí. Hoď mi uhlí. Uhlí? Jo. No, stačím do práce, ne? Udělám si to ještě. Takže mám jít zase dolů teď. No, teďka pojď za mnou. Udělej tady tuto uhlíče, tady nahoru. Počkej, jak to? Tady. Jo, tady. Tady tuto uhlí udělej. Tady. Jo, dobře. Tuhle podívám. Aha. Tak nic. Teď netopit, jo. Jo, My mohli bychom si udělat meče, ty už máš asi, že? ne. To je netopit, já chci víc. Jo, no. Nebo že to je silné. Jo. Jo, pojď. Kde? No, to šmát. Kde? Jo, další Iron. Jo, je po něm. No, na Iron. A uhlí už je oddělané. Dobré. Ne, počkej, ještě ty. To je dobré. Vidíte? Počkej. Jo, tam u nás, jakože tam. Počkej, jak se tu zase vylez. Jak se tady vylez? No viděl, já jsem tady, jak je ta lava. Jak se tam vylez? Kde? No tady jsem. Počkej, půjdu za tebou. Řekněme si cobblestone.
No tak prostě udělej komín, ne? Redstone! Díky za radu. Nevykopej ho. To musím iron? Jo, já ho vykopnu. Jo, jo. No nic. Aha. Tady nahoře byl iron ještě. Tuhle. Kolik máš ironu? 4 pořád. A? No, tady. Hej, hodíš mi iron krump, já musím ho nám vykopat jenom ty redstone. Když to vykopu, já udělám ještě kompa. Tak jo, ale plus můžu je vykopat? Tak jo. Za tebou. Kolik mám ironu, hadej. 10? 28. Aha. No, Aha, tam tady jdu. jsi šel. To je ta cestička. Tepo. Hodí ten iron krump. Dobré, tady je. Jo. Jump. Super, redstone. Mám 4 apy. Redstone máš? No. 4? Je hodně. Mám udělat redstone to. Aspoň, že jsme našli teď redstone. Mám 16 toček. Já mám 39 redstone. A teď vám ukážu, že se to dá pokládat. No, dobré. Víte? Oh. Se pokládat redstone. Hoď mi ten iron. On? Jo. Jo, počkej. Jo, to bylo. Tak hoď. Jej se. Kolem tebe lítají jaký. Pojď. Jo. Dívej. Ale já nevidím. No už ne. Jo, lítaj, dívej. No to je jedno. Hop. Trošku bouk. Špatně. Lítaj nahoru. To za mnou. Jo. Já ti hodím iron, já ti řeknu zbytat. Jakože tady dolů? Budeš hápat. Nehodíš iron? Ne, ty pojď nahoru. Tak jo, počkej. Jo, tady. Ježiši. Hodím ti 32 ironu. Jo? Jo. Nevím, Takže, jo, aha. čekej. No, už jsem tu u tebe. Prosvítím. Pojď za mnou. A hodím ti ještě goldy vypec, jo? Jo. A ne vypec. Neví. Nebo si hodíš. Pojď už. Kde je ta pec? Jo, tu jsme někde zpátky. Kde je ta pec? Já nevím. Počkej. Dívej se nahoru, protože my jsme tu někde spadli. Jo, už vidím. Dívej se. Tak, no. Dívej se. Ukáž. To sere. No tak ne, ty tam neuvidíš, tak pojď. Bacha. Jo, tu až nahoru. Počkej. Bacha. Jo. Můžu si vyrodit nějaký iron. Jo, už to tu je, už to tu je. Jo, furt nejsme. Jo, 40. Mám tam dát všechny ty goldy nebo zlata? Goldy. Goldy. Goldy nebo zlata. Goldy nebo iron. Goldy. Je tu dám ještě 3 uhlí, jo? Jo. No, Pepo. Máš dál. Ne. Tu máš. Iron meč. Aha, já myslel, že mě chceš podkopat. No. Díky. Jo. A já Iron Match mám. Však já jsem ti ho hodil. Aha. Já to ani nevím. Ty bano. To je Počkej, aha, já jsem rozuměl Iron Crumb. Já ti jedno udělám.
Chceš hodit jeden ten kamenný stone pixie? Jo. Takové obchodování. Podíváme se do craftingu. Hej, vyrobíme si to, notebook? Co? Víš, to je to, na co hraješ. Jo, potom ještě. A jo, potom teď to je zbytečné. Ty Pepo, No, dívej. Dívej na mě. no. Že máš hodiny. Je večer. Já to poznáš podle toho. Sorry, že jsem nehybu. Mě ukázal okopaj totiž. Jo, neboj, nebo. Hej, Hej, počkej, jestli jde ten věc, nejde. Železo. Železo tam mám dát? Do toho půjde. Do furnejsky? Jo, do furnisky železo. Tak. A už se nám to peče. Jinak. To je dobré, že je to v tom takové ty bylo. To je podárek. Neboj, nepodkopu tě. Je, díky. Jako já ti věřím. Ještě helma a boty. Pepo, další dárek. Boty, no. A to dřevo máme. Další dárek. Jo, díky. Já ti pak taky něco dám. Dívej na mě. Full iron. Aha, Nosit si taky meč. tak jo, počkej. Tam jsem si vyvedl taky ten klump. Jo, takže tak. A jenom. Hej jo, ještě pak si vyrobíme enchanting table. Dobečám to železo. Jdeme Jo. nahoru. Postavit nějaký ten baráček. A pak budeme zase dolovat. Zkusíme jít do jiných jeskyní. Aha. To není jediná. To bylo ještě více. Oh. Můžu jít za tebou? Volby. My vlastně nevím. Hej, musíme... Jo, tací na papíře. Pojedeme. Ale nejde. Jo, chci jednoho aspoň víc. Další goldy. Další jeskyně. Nebo No. neskočíme s jeskyněmi. Mhm. Tak. Takže neskočíme fakt s jeskyněma. Hej, další jeskyně. Hej, to s námi neskončí. To jo, tak pojď za mnou. Jo, a kde jsi ale? Vidím tvůj nick. Jo, tady. Myslím, že jsi tady. Kde jsi Mě sakra? netopí. Jo, tady. No. Jo, tak už budeme končit. Jo, takže těšte se na další díl, tak čus. Čus.